Ahoj, David, EURunner. Tak, dneska se spolu podíváme na boty Dynafit Ultra Pro 2. Tyhle boty jsem dostal zhruba před měsícem a od té doby jsem v nich naběhal nějakých 150 km s tím, že převážně v horském terénu, protože léto, jsou horské závody, takže jsem v nich běhal v Nízkých Tatrách, na Malý Fatře, v Krkonoších a za tu dobu jsem si udělal už poměrně obrázek, jaký ty boty jsou, takže pojďme na nějakou zevrubnou recenzi. První věc, který si všimnete hned, jak ty boty vybalíte z krabice, je, že jsou takový mohutný, robustní hodně. Jo, a ono je to daný tím, že ty boty jsou designovány tak, aby poskytovaly běžci maximální ochranu. Jo, to pro v názvu znamená protection, takže ochrana. A celý ty boty jsou přizpůsobeny tomu, aby vás chránili při běhu v horském terénu mezi kamením, takže vidíte pořádná špička proti okopání, z boku je to vypolstrované tak, aby se vám tam nezapíchla nějaká větev nebo kámen. Tady máte širší polstrování okolo paty. No a samozřejmě podrážka, když šlápnete na něco ostrýho, tak se vůbec nemusíte dbát a běž dál. Samozřejmě ta ochrana je vykoupena trošku větší váhou, to znamená v mojí velikosti 46, ta bota váží nějakých 360 gramů, ale já jsem těžší běžec, takže mě to tolik nevadí. Jo, já si toho ani nevšimnu. Možná pro nějakého lehčího běžce by to mohlo být problém, pro mě to problém není. Pro mě je ta ochrana a bezpečí daleko důležitější v těch horách. Co se týče fitu, tak si myslím, že jsem udělal jednu zásadní chybu, že jsem si ty boty pořádně neozkoušel. Objednával jsem si je ve velikosti 46, tak jak si objednávám u ostatních značek, a ta bota seděla dobře, ale když jsem přiběhl po prvním nebo druhém tréninku, tak jsem zjistil, že ta noha v té botě je tak jako akorát natěsno. Jo? Je to akorát, není to prostě, že by mi to bylo malý, je to akorát, ale když běžím nějaký hodně dlouhý běh na 30-40 km, tak už mi to začne být těsný, protože já prostě potřebuju mít v té botě aspoň mírný nadměrek. Takže měl jsem si to víc zkoušet doma a vzít si pravděpodobně o velikost větší. Když si tu botu budete kupovat, myslete na to. Jinak ale ta bota je pohodlná, mně se líbí to polstrování tady kolem té paty, jako podél kotníků, je to příjemný při běhu. Jediný, co bych uvítal, možná nějakou širší špičku, ale to je individuální, protože když jsem se teďka na závodech bavil s borcem, který měl na sobě, tak ten mi říkal, že na něj jsou moc široký. Jo. Já bych potřeboval trošku širší, ale každý jsme jiný v tomhletom. To, co se mi líbí, je, že hned, když ty boty nazujete poprvé, tak cítíte mírnou takovou vypouklinu v podrážce, takovou tu podporu pronace. Jo, že když běžíte nějaký delší úseky, začíná vám padat klenba nebo něco, tak ta bota vás udrží pěkně a nekazí, neníčíte si nohu při tom, takže to se mi líbí hodně. No a jinak nevím, co k pohodlí říct. Fajn bota, příjemná bota. Co se týče tlumení, tak za mě spokojenost, je tam velký prostor mezi chodidlem a mezi podrážkou, jo, nějaký, já nevím, 2-3 cm tu budou, ale každopádně ta bota otlumí, i když běžím nějaký dlouhý běhy na nějakým štěrkovým, prostě ostrých kamenech, ostrým povrchu nebo něco, tak to parádně otlumí. Není to nějaký super extra měkoučky, jako třeba hoky, ale konec konců mě v poslední době už ty hodně měkký boty nesedí a mě to naprosto vyhovuje tak, jak je to tady, takže já jsem spokojený. Líbí se mi tenhle jednoduchý samoutahovací systém, kde v podstatě stačí dotáhnout nebo povolit botu podle toho, jak se zrovna cítím. A tady ta kapsička je podle mě řešená líp než u Salomonu, že jednoduše, prostě bez žádných větších obtíží, zastrčím ty volný konce tkaníček do kapsičky a běžím. Teď, co se týče chování v terénu, já jeden z těch prvních běhů jsem v nich běžel za mokra, pršelo, zbíhal jsem nějaký kopec dolů po kamenitým, prostě takový kamenitý cestičce plný kořenů a ty boty za prvý nepropouštily vodu, poměrně dlouhou dobu jsem v nich zůstal suchej, to je první věc, a druhá věc, perfektně držely na těch mokrých kamenech, perfektně to drželo na těch kořenech a na všem, takže prostě jsem měl pocit bezpečí, nebál jsem se to pustit naplno i za mokra, jo, to je super. Takže za mokra se chovají pěkně, nemají nějaký extra výstupky, ale poměrně slušně se chovají i prostě v nějakém kamení nebo v blátě. Nesmí to být moc bláta, ale když je nějaká mírná vrstva blátička, tak to zvládne úplně v pohodě. Takže v terénu se to nebojím pustit a nebojím se na ně spolehnout, to tam se mi líbí. Ale konec konců jsou to horský boty, takže to bych od nich čekal tady to, tak se mají chovat, že jo. No a z toho všeho vlastně vyplývá, kam se ta bota hodí. Já ji používám v horském terénu, myslím, že tam přesně patří. Prostě když běžíte v Krkonoších nebo v nějakých Tatrách tady nebo klidně i v Alpách, nějaký tréninky 20 až 30 km, je to tréninková bota, není to závodní bota, je to tréninková bota, ale nějaký trénink 20, 30, 50 km nebal bych se v tom běžet. Kdybych si pořídil tu větší velikost, tak bych se nebal běžet i stovku v tomhle, jo, ale tím, že ji mám trošku natěsno, tak bych potřeboval vyzkoušet ještě tu větší velikost. Takže to
je jediný. No a ta bota se dá v současnosti pořídit za nějaký 3300 korun v těch letních výprodejích, takže to stojí za to, si myslím, bo rozhodně ji doporučuji. Ještě bych rád poděkoval českému zastoupení společnosti Dynafit, který mi tuto botu poslal na testování, díky moc. A vy, co si budete chtít botu koupit, tak samozřejmě doporučuji obchod Top4Running, protože s kódem EURUNNER tam za prvý získáte 5% slevu a za druhý já zase dostanu nějaký další běžecký položky na testování, takže pro nás, pro všechny to bude výhodný. Díky moc za sledování, mějte se fajn, no a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa, u nějaký další recenze bot, takže ahoj!